Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 18. září od mikrofonu vás za společnost X-Ray Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera samozřejmě pokračoval to soustředění pozornosti hlavně na ropu. Vidíme, že ta volatilita byla i během té včerejší sankce poměrně vysoká. My jsme se dostali z nějakých 69 až na 64 dolarů za barel v případě severomorského Brentu, a to hlavně proto, že po těch jako smíšených zprávách, které přicházely v průběhu pondělka, tak včera už byly první oficiální výsledky, respektive zprávy Saudi Aramco, což je tamní ropná společnost, která oznámila, že co se toho výpadku týče, tak začíná znovu pumpovat ropu na trhy, už je na nějakých 40% obnovy vlastně toho celkového výpadku, s tím, že nějaké další 2 miliony barelů by měla stihnout obnovit do konce září. Takže to jsou docela dobré zprávy, ropě to pomohlo, vrátila se níže, a trošičku to pomohlo uklidnit tu situaci i, řekl bych, na finančních trzích. Ty včera byly poměrně v pohodě, nebyly tam nějaké žádné velké zisky ani ztráty. Evropa nám lehce klesala až na některé výjimky, jako byla třeba Francie. V Americe ty zisky byly nějakém v řádech pár desetinek procenta, nic úplně zásadního. Ty tady jsou klidné, S&P 500 stále na nějakých 3000 dolarech, takže v tomto ohledu se zdá, že se ta situace trochu uklidňuje. Samozřejmě uvidíme, jakým způsobem ještě vůbec se ta Amerika ze Saudy vypořádají s celou tou situací, jaká bude ta reakce ve vztahu k Iránu. To teprve asi ještě uvidíme, a to samozřejmě můžeš nějakým způsobem ovlivnit to dění na finančních trzích. Byly tam i nějaké dobré zprávy ze Spojených států směrem k vyjednávání s Čínou. Tam vlastně poradce amerického prezidenta a si to docela pochvaloval, takže uvidíme, zatím nic konkrétního ale nemáme. No a celkově ty trhy samozřejmě taky vyčkávají na to, co přinese dneska ta americká centrální banka, která bude velmi důležitá pro ten další vývoj na finančních trzích. Když se podíváme na situaci na Forexu, tak dolar nám včera lehce ztrácel, v podstatě umazal pouze ty své pondělní zisky. Tam nebyly včera nějaké fundamenty, které by měly nějak výrazně americké měně uškodit, spíše bych řekl, že to je určité uzavírání pozic před tím Fedem nebo připravování se na to zasedání americké centrální banky, a to jeho oslabování bylo vidět i na řadě dalších měnových párů, ať už to byla libra, když to bylo vlastně ani tak úplně ne, ale některé další měny. Podíváme se ještě na Japonec, ten včera se také docela držel kolem těch 108 jenů za dolar. Australan dokázal zpevňovat na pádu s americkým dolarem během té odpolední seance. Novozelanděn také částečně rostl, se nám zase o určitou část těch zisků přichází. Každopádně ta seance nebyla zase nějak úplně extrémní na tom devizovém trhu. No a pokud ještě vrkneme na drahé kovy, tak zlato, stříbro si ty své ceny po včerejšku bez nějakých větších problémů udržují. Takže spíše takové vyčkávání na to, co přijde v těch nadcházejících dnech, samozřejmě co přijde hlavně dnes. Dnes tam máme, jak už jsem zmínil, zasedání americké centrální banky. Chtěl bych vás všechny pozvat na náš plešní webinář, který budeme mít znovu s Lukášem Lipovským. Začínáme v 19 hodin. Je to takové povídání o trzích, o všem možném, co vás zajímá. No a samozřejmě se zaměříme i na ten FED. Budeme to mít od nějakých 7, řekněme do 8:30. Takže všechno to probereme a určitě budeme rádi, když se stavíte, dáte nám nějaké dotazy a budeme mít nějaké téma, které budeme diskutovat. Takže pokud chcete podívat na to zasedání Fedu s námi, plus poslechnout si nějaké naše povídání o tom, co se děje na trzích, co si myslíme o akcích, Forexu a tak dále, tak určitě jste všichni zváni. Tam se samozřejmě Fedu budeme věnovat více, každopádně, co se to ranního komentáře týká, tak určitě na to taky mrknu. Dnes čekáme, že by měla americká centrální banka snížit úrokové sazby o 25 bazických bodů. Když se podíváme na ten konsenzus, tak v podstatě všichni analytici počítají s tím, že ty sazby klesnou. Máme tady snad kolik? 1, 2, 3, 4 analytiky, kteří počítají s tím, že zůstanou beze změny. Ty futures jsou taky poměrně jednoznačné, takže by ty sazby měly skutečně klesnout. A nás bude zajímat tedy potom hlavně to, jaký bude ten doprovodný komentář, jak bude vypadat ten dot chart a tak dále. Připomínám, že dnes bude právě americká centrální banka zveřejňovat ten svůj dot chart, ve kterém bude naznačovat ten svůj výhled pro vývoj dalších úrokových sazeb. To je jedna věc, a také připomínám, že trh stále tak nějak jako očekává, že by měla americká centrální banka s tím snižováním sazeb dál pokračovat. A
To už i poměrně brzy, už na tom dalším zasedání jsou tady docela slušná procenta, že by ta sazba mohla klesnout ještě o další 25 bazických bodů níže, což já přiznám se úplně si o tom nejsem jistý, podle mě ten trh je zase trošku jako napřed a je tady dle mého názoru docela prostor na to, aby Fed dnes zklamal právě ty lidi, kteří očekávají další snižování sazeb a tím pádem pomohl dolaru i přesto, že by třeba snížil úrokové sazby. Takže já jsem na to osobně velmi zvědavý, docela by tomu nahrávala i ta situace na ropě, když Fed úplně nutně nemusí reagovat na takhle krátkodobé výkyvy a už vůbec ne na těch cenách energií, ale je to něco, co, o čem se můžou bavit a na tom zasedání, takže jsem sám zvědavý na to, jak to všechno dopadne. Máme před sebou ale určitě zajímavé zasedání, protože je tam spousta neznámých a když je spousta neznámých, tak často můžeme být svědky docela zajímavé volatility. Jinak dnes ještě před tím zasedáním Fedu máme pár zajímavých dat. Upozornit bych chtěl hlavně na a výsledky britské inflace, které budou zveřejněny 10.30 a potom na výsledky kanadské inflace, které budou zveřejněny ve 14 hodin a 30 minut. Takže se máme na co těšit, uvidíme, jak to všechno dopadne. Když mrknu ještě dnes na futures, vidím, že v Americe, v Evropě je to relativně v klidu, takže možná nějaké vyčkávání předtím, než tu začnou přicházet i skutečně důležitá data. Tolik tedy pro dnešek ode mě vše. Dámy a pánové, ještě jednou vás zvu na dnešní Flash webinář. A jinak sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu a budu se opět těšit na slyšenou.